Děkuji za slovo, moc děkuji za pozvání na tuto zajímavou akci a děkuji i poslanecké sněmovně, že se tomuto tématu věnuje, což odráží určitou změnu v rozložení stran, které jsou teď zastoupeny v poslanecké sněmovně. Já se budu věnovat tomu článku 13 z pohledu kompetencí Ministerstva průmyslu a obchodu. Jenom to stručně ozřejmím úvodem. MPO má v kompetenci jak volný pohyb služeb na vnitřním trhu Evropské unie, tak logicky volný pohyb služeb informační společnosti na vnitřním trhu. Což znamená, že tím článkem 13 nebo jeho návrhem mají být ukládány určité povinnosti poskytovatelům hostingových služeb, respektive dikcí. Pokud budeme mluvit o tom obecném přístupu rady poskytovatelům služeb sdílení obsahu online. Já se budu věnovat těm aspektům, které jsou z pohledu MPO, řekněme, problematické nebo které byly nejasné v průběhu toho vyjednávání po zveřejnění toho návrhu Evropské komise a nastíním některé aspekty, které byly důležité pro ty aspekty, které nám ležely na srdci, jak se upřesňovaly během vyjednávání a závěrem zmíním, jak jsou teď obsaženy v tom obecném přístupu rady a zmíním i projekt, který teď MPO ve spolupráci s TACHRem připravuje k této problematice. MPO bylo od počátku zapojeno do vyjednávání této směrnice, zejména článku 13. Intenzivně jsme s Ministerstvem kultury spolupracovali na přípravě rámcové pozice k návrhu směrnice o autorském právu na jednotném digitálním trhu i na přípravě pozic pro jednotlivé jednání pracovních skupin nebo případně vyšších úrovní na Rady Evropské unie. A tak jsme se současně aktivně účastnili všech debat, které k tomu probíhaly na národní úrovni. Některé jsme dokonce sami iniciovali a řada z vás byla účastníkem těchto debat. Takže ty závěry jsou těm účastníkům známy. To, co bylo z pohledu MPO jaksi citlivé, již tady bylo zmíněno, bohužel jsem se věnovala občasně toho dopoledního jednání, kde předpokládám, že pan Korbel se věnoval těm aspektům, které budu rozvádět podrobněji, pan Nulíček je taky zmínil, takže pokusím se to vzít trošku z jiného úhlu pohledu. My jsme se snažili najít určitý průsečík mezi zajištěním volného pohybu služeb informačních společností na vnitřním trhu za určitých podmínek a tím, co by mělo být, řekněme, vhodné, ideální pro průmysl jako takový, řekněme, pro průmysl tedy celý. To znamená pro ty poskytovatele hostingových služeb, pro ty nositele autorského práva. K tomu samozřejmě nám intenzivně pomáhlo Ministerstvo kultury, které logicky z povahy věci má tu pozici trošku protichudnou z povahy těch kompetencí, které jsou nám dány. Jednak aspekt, který jsme považovali za klíčový k vyjasnění, byla právě ta nejasnost možného zavedení povinnosti proaktivního filtrování obsahu, která byla z našeho pohledu nejasně formulována v tom návrhu článku 13 i v souvisejících recitálech a z toho vyplývající obava z dopadu na malé a střední podniky, které by museli tuto povinnost implementovat. Měli jsme obavu z toho, i ty podniky, které s námi komunikovali, vyjadřovali intenzivní obavu z toho, a taky to tady už zaznělo, že jednak ty povinnosti by na ně dopadly negativně, v tom smyslu, že buď by byly neuměrně finanční a vedly by až k jejich likvidací, nebo by omezovaly vstup na trh těchto poskytovatelů služeb. A už tady byla zmíněna řada pojmů, které jenom přispívaly vlastně k tomu nejasnému výkladu článku 13 i těch souvisejících recitálů, což dohromady dávalo poměrně komplikovanou technickou diskuzi, která byla odražena jak na těch pracovních skupinách rady, tak je i patrná dnes na této diskuzi. Konkrétně tedy už bylo zmíněno, že článek 13 mimo jiné navrhoval jednak pozbuzení spolupráce mezi poskytovateli hostingových služeb a mezi nositeli autorských práv, což na tom se asi zhodujeme všichni, je to v pořádku, ale si víte,
ti, kteří se to týká, že ta spolupráce jako není úplně jednoduchá a pozbudit obě strany k ní může být komplikované nějaký nastavit. Ale ta debata se točí především ohledně toho druhého aspektu, a to je zabránění užití autorskoprávně chráněných děl, ke kterým mají nositelé autorských práv práva a poskytovatelé hostingových služeb zveřejňují bez oprávnění nositelů autorských práv na svých stránkách nebo na svých službách. Takže k těmto dílům měli poskytovatelé hostingových služeb na základě návrhu komise přijmout například účinné technologické řešení. Článek 13 byl doplněn návrhem recitálu, který upřesňoval, že tato povinnost se v podstatě má týkat všech služeb, které jakýmkoliv způsobem optimalizují obsah, který buď se na jejich stránkách objevuje, nebo je na jejich stránky nahráván. A tímto se vlastně komise snažila vypořádat s rozsudkem Soudního dvora Evropské unie L'Oréal versus eBay určitým způsobem. Takže jsem si naznačila, že by jak ten článek, tak ten recitál, nebo článek a ty recitály doprovodné, jednak nebyly úplně jakoby technicky přesné a k tomu jsme se během toho projednávání vyjadřovali. A trošku poskočím v tom vyjednávání, protože vyjadřovat se ke všem tím jednáním, které se týkají článku 13, by nebylo možné, ale důležité z pohledu našeho a i toho obecného přístupu je vyjádření právní služby rady, kterou požádali některé členské státy, včetně České republiky, kdy se členské státy dotázaly právní služby rady mimo jiné, zda je z pohledu jejího možné vůbec tato opatření, která komise navrhla v článku 13 zavádět a jak je případně možné z legislativně technického hlediska článek 13 upravit tak, aby byl v pořádku v podstatě, aby byl, řekněme, v souladu s tou již platnou legislativou. A právní služba rady nám k tomu dala vodítka, pokud to zhrnu a trošičku zjednoduším, tak řekla, že je to vlastně na politickém rozhodnutí členských států, k jakému řešení přistoupí, že samozřejmě je možné tu oblast upravit tak, jak uznají členské státy nejlépe za vhodné, ale že je potřeba tedy upravit v tom konečném znění, respektive vyjasnit vztah směrnice o elektronickém obchodu a sdělování a aspekt sdělování veřejnosti a současně je podle, nebo bylo podle právní služby rady klíčové zajistit rovnováhu mezi základními lidskými právy a jejich případným omezením. Toto bych řekla, byla klíčová vodítka pro vyjednávání na úrovni rady a řekla bych, že se s tím členské státy docela dobře vypořádali z mého pohledu a většina těch aspektů je promítnuta v tom obecném přístupu rady, který byl tedy přijat na konci května letošního roku. Takže to, co máme v obecném přístupu rady, je jednak úprava definice a poskytovatelů služeb, kteří tedy jsou definováni tak, že organizují, propagují za účelem zisku velké množství obsahu, které ukládají a zpřístupňují veřejnosti. A tyto subjekty tedy mají vlastně vyňaty možnost uplatňovat výjimku z odpovědnosti, která je zakotvena v článku 14 směrnice o elektronickém obchodu. To znamená, že pokud jakýmkoliv způsobem vědí o tom obsahu, který již je na jejich stránkách propagován nebo organizován, tak se nemohou vlastně vyvinit z té odpovědnosti. A tím, pokud se jich netýká vlastně ten článek 14, tak logicky se jich nemůže týkat ani článek 15, ta směrnice o elektronickém obchodu. Současně jsou v tom obecném přístupu rady ještě více rozpracována ta proporcionální opatření. Je tam v odstavci 5 konkrétně uvedeno, že musí být při transpozici nebo ten zákonodárce na národní úrovni musí vzít úvahu povahu a velikost služby, zejména a pokud jde o mikropodniky nebo malé podniky.
Ale zase je tady dána určitá flexibilita pro členské státy, je to směrnice, takže pak bude záležet na členských státech, jak se s tím vypořádají. No a samozřejmě bude záležet na tom vyjednávání s Evropským parlamentem, jestli vůbec bude schopen se dobrat nějakého závěru a jak dopadnou případná vyjednávání s Evropským parlamentem. Takže tuto část bych nechala trošku otevřenou případné diskuzi a zmíním ještě závěrem projekt, který jsem zmiňovala na začátku. MPO prostřednictvím Technologické agentury České republiky zadalo projekt nebo výzkum, který se má týkat zmapování trhu poskytovatelů hostingových služeb ve vztahu k autorskému právu na českém trhu. Takže v tom výzkumu je, nebo bude, až bude zveřejněn, tak budou zmapovány subjekty, které umožňují poskytování hostingových služeb na českém trhu. Měla by být určitým způsobem zmapována jejich velikost na tom trhu. Bude tam obsažená i analýza vlastně doporučení, které komise k problematice nelegálního obsahu zveřejnila 1. března letošního roku, jakým způsobem by případně toto doporučení dopadlo na český trh, pokud by bylo převedeno do formy směrnice nebo nařízení. A současně v tom výzkumu budou navržena legislativní a nelegislativní opatření, jak se vypořádat s tou situací, která bude v tom výzkumu zmapována. Máme za to, že výsledky bychom měli mít k dispozici začátkem října a pak bychom určitě vás rádi pozvali na jejich prezentaci, takže budeme rádi, pokud se budete účastnit. Děkuju. Tak já rovnou zneužiju situace, poprosím o pozvánku na to prezentování výsledků a otevírám tady prostor pro diskuzi k tomuhle příspěvku. Prosím. Se zdá, že Ministerstvo průmyslu a obchodu je velice konsenzuální organizace. Dobrá. Tak jestli tady nejsou opravdu žádné dotazy, tak asi můžeme přejít k dalšímu řečníkovi. Nebo byl dotaz, připomínka? Děkuji moc, Helena Spatušová, Juridicum Remedium. Mám jenom dotaz úplně jednoduchý. Kdo zpracovává ten projekt, tu studii? Tím řešitelem, asi to můžu říct, protože ten projekt bude zveřejněn za asi ani ne měsíc, je České vysoké učení technické a jedna advokátní kancelář Havel Partners.